Ahoj, já jsem Jirka Hochman a vedu mediální tým BlueGhostu. Dnešním tipu bych se chtěl zaměřit na to, na co nezapomenout při spouštění webové aplikace. Jako první tip doporučuji udělat si checklist, abyste na nic nezapomněli. Některé věci je potřeba realizovat těsně před spuštěním, některé těsně po spuštění, ale často se to zrealizuje během jednoho dne. Na checklistu by nemělo chybět ověření domén. Pokud jich máte víc, zkontrolujte všechny. Určitě také zkontrolujte, že váš hosting je připraven na velkou zátěž, protože nová aplikace může být náročnější než ta původní a určitě by bylo nepříjemný, aby vám nový web hned spadnul. Pokud máte nový web, je potřeba zajistit jeho indexaci ve vyhledávači Google a Seznam. Stejně tak při redesignu webu potřebujete zajistit, aby přesměrované stránky byly správně indexované. Na to vám slouží sitemapa webu, což je přehled všech stránek webu, kterou nahrajete například do nástroje Google Search Console. Jestli nevíte, co je indexace, tak si to vygooglete. Zkontrolujte všechny vaše typové stránky. To, že vám funguje homepage, ještě neznamená, že detail produktu či kontaktní stránka bude v pořádku. Když je budete kontrolovat, nezapomeňte taky na rychlost. K tomu vám může pomoct nástroj Core Web Vitals, který najdete v Google Search Console. A teď to nejdůležitější. Fungují vám odeslané formuláře? Posílají se objednávky do vašeho systému? Máte nastavenou cookie listu? A chtěl jsem se zeptat, GA4 už máte? A jestli nevíte, co jsou GA4, tak si to taky vygooglete. Ne. Zkontrolujte si také konverzní cestu zákazníka. Jestli fungují objednávky, včetně platební brány, a jestli transakční e-maily, které mu přijdou, dávají hlavu a patu. Při každém redesignu webu se budete potýkat s propadem organické návštěvnosti. To je možné kompenzovat navýšením investice do reklamy. Když už tu reklamu budete nastavovat, tak nezapomeňte, aby byla směrovaná na správné URL adresy, zkontrolujte si, že odpovídá případnému novému vizuálnímu stylu. Pokud posíláte e-maily, tak si zkontrolujte i e-mailové šablony. A to byl můj poslední tip, pojďme si to shrnout. Co je dobré udělat při spouštění webové aplikace? Ověřte si nasměrování domén, zkontrolujte si hosting, projděte si indexaci, zkontrolujte, zda všechny stránky běží hladce, projděte si transakční e-maily, včetně platební bran, hlavně, a to podtrhuji, zkontrolujte si reklamu. Tak jo, to bylo pár tipů, na co nezapomenout při spouštění aplikace. Pokud byste jich chtěli víc, nezapomeňte se podívat na tips.blueghost.cz anebo se nám klidně můžete ozvat, rádi vám s tím pomůžeme.